Si na ten vrtulník udělal Poláky taky za chvíli. Když si na to udělej ponton, vole. Připadá ti, že to s tím motorem lítá líp, jak s tím Axikem? Čurče. Ale aby nepřiletěli griperi a nesestřelili, nelítá to celko. To má takový zvláštní zvuk, vej, ten motor. No, na jsme mohli dát toho uřvanýho, viď? To jsme měli. Ne, pse neví, co to tenhle motor udělá. Má jako zvláštní zvuk, ale běží dobře ten motor. Excelentní.